Seraj. Proč ho sundáváš, France? Ve mně, sere, je to slávista, už to není člověk. Tady taký Franc na plac. A fuj. Fuj, Franc. Teď jsem koukal, bylo na nově cinema film o filmu. O tom, o Hnátkovi, jak to točili. Jo, ale už se dá stáhnout ten... To dá stáhnout. Proč bys ho stahoval,